Přisuzuje Globus Vorlejové. Mikaela Šifrinová. Náskok je obrovský. Sami to vidíte. 2,8 sekundy pro Američanku, která si ve čtvrtek zajistila čtvrtý velký křišťálový globus a v prvním kole byla naprosto fenomenální. Náskok je obrovský, ale sami víte, že tady dvě brány, zaváhání, podjetí můžou tento náskok naprosto vymazat. Je to hodně opatrné na začátku. 0,4 sekundy náskoku jsou pryč. Šifrinová se musí rozjet. No, technicky je to samozřejmě skvělé, ale chybí tam té agresi, takový to... Všechno pryč, Brignonová vítězí a Tessa Vorlejová má malý křišťálový globus. Tak to je drama. No, to je velké zklamání pro Šifrinovou, tedy po té nevydařené olympiádě ještě tady ten závěr, kdy to vlastně už měla na dlani. Ale Tessa Vorlejová v posledním závodě kariéry vybojovala nakonec čtvrté místo, ale to čtvrté místo stačí k zisku malého křišťálového globu. Kilde tleská jenom tak, aby se nepomelilo, protože Šifrinová je sedmá, sezona končí, ona má velký křišťálový globus, měla šanci i na malý za obří slalom, ale ten po až 24. nejrychlejší jízdě ve druhém kole nezískala. Nikdo nebyl pomalejší ve druhém kole než Mikaela Šifrinová a to je tedy závěr. Federica Brignonová vítězí, Marta Basínová je druhá, Petra Vlhová třetí a Tessa Vorlejová se s kariérou loučí ziskem malého křišťálového globu, který získává podruhé v kariéře.